Představte si následující situaci. Otevřete ledničku a uvidíte kelímek jogurtu. Vypadá normálně, voní normálně. Ale pak váš pohled padne na víčko a tam je datum, platnost vypršela včera. A najednou mozek začne panikařit. Je to nebezpečné? Dá se to ještě jíst? Nebo je tohle datum jen jakýsi orientační údaj? No, každý rok letí na smetiště miliardy dolarů zcela poživatelných potravin. A to vše kvůli jednomu malému vytištěnému nápisu. Ale tady je to zajímavé, většina dat spotřeby vůbec není to, za co je považujete. Dnes si rozebereme, co tato data skutečně znamenají, odkud se vzala a proč nepozorovaně řídí naše stravování i tehdy, kdy s jídlem není vůbec nic špatného. Začněme úplně od začátku. Po většinu lidské historie žádná data na potravinách vůbec neexistovala. Lidé se spoléhali na čich, chuť a zkušenost. Pokud mléko nepříjemně páchlo, nepili ho. Jednoduché. Data spotřeby se objevila teprve ve 20. století, kdy potraviny začaly překonávat velké vzdálenosti, zůstávat na regálech a prodávat se milionům neznámých lidí. Výrobci potřebovali způsob, jak chránit spotřebitele, bránit se soudním sporům a zaručit stabilní kvalitu výrobku. Proto byla data zavedena a zpočátku ne jako varování před nebezpečím, ale jako ukazatele kvality. To je důležitý rozdíl, ke kterému se ještě vrátíme. A teď hlavní zdroj záměny. Druhů dat totiž existuje hned několik a každé znamená něco jiného. Nejlépe spotřebovat to se týká kvality, nikoli bezpečnosti. Po tomto datu může jídlo postupně ztrácet chuť, konzistenci nebo čerstvost. Ale pokud byl výrobek správně uskladněn, lze ho zpravidla stále jíst. Spotřebujte to je jiná věc. Toto datum se vztahuje k bezpečnosti, zejména u rychle se kazících výrobků čerstvého masa, ryb a mléčných výrobků. Po jeho uplynutí skutečně roste riziko množení škodlivých bakterií. Prodejné to je označení především pro obchody, nikoli pro vás. Napovídá prodavačům, jak dlouho zboží držet na pultu a ne to, kdy výrobek náhle přestane být bezpečný. Proto, když někdo řekne, jídlo je prošlé, nejčastěji zaměňuje 3 zcela různé pojmy. A teď jedna věc, která mnohé překvapí. Ve většině zemí si výrobci tato data stanovují sami. Testují výrobek za kontrolovaných podmínek. Teplota, obal, délka skladování a vybírají datum, které zaručuje soulad s jejich standardy kvality. Ale rozhodně ne poslední bezpečný den, aby se právně chránili, firmy často volí data s rezervou a to znamená, že výrobek ve skutečnosti vydrží déle, než je uvedeno na obalu, platí to zejména pro konzervy, suché potraviny a mražené zboží. Proto mohou neotevřené konzervy ležet roky po vyznačeném datu, aniž by se staly nebezpečnými. Znamená to tedy, že bychom měli data spotřeby úplně ignorovat? Ne tak docela. U čerstvého masa, čerstvých mořských plodů a nepasterizovaných mléčných výrobků tam jsou data důležitá. Ale u rýže, těstovin, čokolády, medu nebo konzerv ovlivňuje čas jen kvalitu, nikoli bezpečnost. A ještě jedna věc, vaše smysly stále fungují. Vůně, konzistence, vzhled, to jsou často spolehlivější vodítka než číslo na etiketě. Datum je nápověda. Ne spínač, který přes noc promění jídlo v jed. Takže příště, až sáhnete pro něco, abyste to vyhodili jen pro jistotu. Vzpomeňte si, data spotřeby byla vytvořena proto, aby nás orientovala v kvalitě a snižovala rizika, ne aby nahrazovala zdravý rozum.
Porozumění tomu, co tato data skutečně znamenají, vám pomůže ušetřit peníze, omezit plýtvání potravinami a každý den dělat chytřejší rozhodnutí.